Tak to zase dneska bude boj. Krásné poledne vám přeju z Beskyd, z Čeladné, kde se dnes jede asi za půl hodiny závod, který se jmenuje Bike Čeladná. Já jsem si vybral 50 km trasu. Pojedeme směrem kolem Malé Velké Stolové na Pustevny, tam je vrcholová prémie. A potom dál kolem Čeladenky zase zpátky do Čeladné. Já jsem teď na místě, kde mám krásný výhled na ty nejznámější beskydské kopce, včetně Královny Lysé hory. Za mnou je masiv Ondřejníku, vidím na smrk. A moc se na ten závod těším, ale počasí nám zase připravilo pekelné podmínky. Já se teď dívám na Garmina, tak 36,8. No, nemazí se s náma. Ale budeme mít podmínky zase všichni stejné, takže se na to vrneme. Já budu bojovat. Kromě toho teda, že ta teplota je docela masakr, tak já jsem se včera vrátil z Chorvatska, mám za sebou 12-hodinovou cestu z Chorvatska, přijeli jsme večer, nestihl jsem si ani umýt kolo. A kromě toho od Horava, což asi 2 týdny jsem pořádně nesjel na kole, jenom jednou, právě v tom Chorvatsku, takže doufám, že to pojede a budu bojovat jak lev a budu se snažit za něco nejlepší výsledek. No a já bych to chtěl stihnout pod 2,5 hodiny, což si myslím, že i v tomto počasí a za podmínek, že jsem v podstatě 2 týdny bez tréninku, tak je reálné. No a pomaličku se přesunu na start, který je u základní školy v Čeladné, stejně jako cíl, a vrhneme se na to. Jedna! A jedeme! Zlatý hřeb 11. ročníku HSR systém Bike Čeladná právě odstartoval. 277 závodníků na 50-kilometrové trase. Tak jdeme stoupat. První 3 kilometry. Místo, aby se odpočil v balíku, tak jsem si žděl lidi, aby nebyl úplně vzadu. Mezi. Svěžení. To bodne. Tady jsem pár lidí sjel. Akorát mám strach, jestli jsem kvůli tomu nepřepálil začátek. Aby na ty Pustevny vyjel. Široká. Tak a teď 5 kilometrů do kopce po knížecí cestě až na Pustevny. A pak pokračujeme ve stoupání na nejvyšší vrchol, tanečnici, 1084 metrů. Tady na Tour de France. 9 minut plavy. Za mě je trošku škoda, že to organizátoři vedou tudy po té asfaltce. Myslím, že zajímavější i na výhledy,
by bylo třeba kolem Hořičí hory na ty pustelní. Tam je rozbitý asfalt, čotulínka, lesní cesta a nádherné výhledy. Tak právě jsem projel značku 2 km nahoru na vrchol Pustelen. A já jsem trochu laboroval s tím, kolik si vzít vody pití, jestli tahle dva bidony. Nakonec jsem vzal, protože to horko je zničující. Takže v jednom je voda a v jednom je onťák. Poslední kilák. Pojď. Ne. Pak je tanečnice, trochu po šutrech. A pak už dolů. Nevím, jestli to nemám otočit. Pojď. Hrozně bojuji. Konečně máme výhledy. Katka jede jak drak. Pojď, pojď, pojď. Katka už by byla dávno nahoře. Nějak. Už budeme nahoře. To je dobře. Já si zastavím. Tady tohle? Čau, to je. Ahoj. Prosím vodičku. Je tam pak ještě jedna nebo ne? Ne. Do cíle. Do cíle je ještě jedna. Ještě docela ještě jedna je. Jo, ale zík, jo, je. Co chci, si chtěl odprvnout. A zase trošku terénu, super. Poslední takové větší stoupání na Mečovou, nebo kolem Mečové. Tak, 30 km a 969 na stoupáno, 970. Dík, už tam budu, jo? Dobrý. Dobrý, super. Trochu kecá, ale dobrý. Nádhera. Tak.
kouká, ale zapomněl jsem to. Motaní se na hlavě. Tady zaspoň si. Čau. Tak jel jsem v cíli. 2.16, lepší čas než loni. Takže předsevzetí splněné. Někde kolem 95. místa zhruba. Jestli jsem dobře slyšel. Což není úplně dobrý, ale čas mám lepší. Asi nastartoval víc a na to, že jsem startoval 240. Tak jsem to stáhl ještě dobře. Já jsem spokojený, v tom horku jsem spokojený. Tak závod Bike Čeladna 2024 je úspěšně za námi. Úspěšný v tom, že jsem dojel do cíle. A dojel jsem do cíle v lepším čase než v loni. A to předsevzetí, které jsem si dal ráno, dojet rychleji než za 2,5 hodiny, tak se mi taky podařil. Můj čas byl 2.19, což je ale naprosto ostuda proti vítězi. Zvítězil Marek Raufus, to je stroj ten. Prostě kam přijede, tam vyhraje a ten měl čas 1.35 a průměrnou rychlost pro mě je naprosto neuvěřitelnou přes 31 km za hodinu. To je blázen. Samozřejmě v dobrém. Tak teďka k mým postřehům, zážitkům z trasy. Já už jsem ráno říkal, že podmínky, jaké jsou v těch samým vozobře, nejezdí. Bylo horko, ale naštěstí nebylo takové horko, jaké jsem čekal. V průběhu závodu se ta teplota ustálila nebo pohybovala v příjemných 26 stupních, takže se nakonec jelo i dobře. A na to, že jsem neměl pod sebou kolo asi dva týdny jsem nejezdil na kole, kromě jedné výšky v Chorvatsku, tak jsem rád, že jsem to dal a neměl jsem žádné krize. Tentokrát to prošlo všechno úplně v pohodě a jelo se mi dobře. Takže s tím výsledkem jsem spokojený docela. Mohlo to být samozřejmě i lepší, ale tak jak jste sami viděli, tak mi se podařilo nastartovat až jako úplně poslednímu, nebo skoro úplně poslednímu. To znamená, startoval jsem někde z 240. místa a postupně jsem to sjížděl, což mi vzalo docela hodně sil. Které mi potom chyběly i ve vyšlapu na pustevny nebo na tanečnici. On ten závod není nějak složitý, jo? Tady v podstatě jediný veliký kopec jsou ty pustevny ve spojení s tou tanečnicí a dá se to vyjet úplně v pohodě, ale já jsem se trošičku uvařil na tom začátku, chtěl jsem se dostat co nejvíc dopředu, abych potom ve sjezdech nemusel nějak nebezpečně předjíždět, objíždět ty lidi, kteří jeli třeba trochu pomaleji. Takže mi ty síly potom chyběly, ale i tak prostě mě se jelo fakt dnes hodně dobře. A technické problémy dnes nebyly naprosto žádné, kolo šlapalo na jedničku a i pláště dokonce vydržely ty těžké technické sjezdy plné šutru, třeba stanečnice, tam to bylo hodně rozbité. Jediný takový zádrhel byl s kamerou, co jsme si dneska moc nerozuměli, nenatočil jsem start. A potom někde v půlce závodu mi něco káplo na objektiv a zůstal tam flek. Já jsem si toho všiml bohužel až v cíli, takže škoda, no. Ty záběry nejsou tak pěkné, jako kdyby byl objektiv čistý. Ale to není tak důležité. Důležité pro mě po minulé zkušenosti z Horalu je, že jsem se dostal do cíle bez technických problémů. A ne každý to štěstí měl totiž.
No a já se tady určitě objevím i příští rok, protože bike Čeladná, to je pro mě taková trochu srdcovka. Jezdím sem rád, ten závod není složitý a dá se tu pěkně vyřádit, takže příští rok zase a zase můžeme ten čas posunout o něco níž. Takže to by mohlo být tak všechno a já se s vámi loučím, mějte se hezky a čau.